někomu budete říkat, že slyšíte kameny mluvit, no tak asi běžná reakce někde tady u nás bude, jako, že ten člověk není normální, nebo že mu tak trošku asi nějak jako hrabe. A proto je úlevné a velice osvobozující občas si zajet do Petrohradu. A posledně, když jsme byli v Petrohradu, tak jsme tam komunikovali s místními indiány, jeden z nich se jmenuje Rubidio. Úplně tak jako v klidu jenom řekl, ten kámen tě učí. Mluví jednoduše, říká, jsme jedno. Není rozdílu. Nezbývá než poděkovat. Děkujeme. Jeden kámen mi tam připadal takový jako nejpříjemnější nějaký, tak jsem šel k němu, dal jsem na ně ucho a on okamžitě promluvil a pro mě to bylo ohromně zvláštní. Jak jsem to tak jako úplně nečekal, že uslyším nějaký hlas nebo něco, tak to promluvilo a ten kámen řekl miluji tě, třikrát za sebou, aby nebylo pochyb. Já jsem se tam musel smát, jakože kámen řekne člověku miluji tě. A člověka nenapadne, aby to řekl tomu kameni. Přitom jako člověk by měl mít spíš jako podle našeho pojetí tu schopnost milovat. Nacházíme se na Petrohradském parání 20. ročník a právě jdeme k prvním kamenům. Je to 2 kilometry od kempu, takže se celkem projedeme. Už máme tak kilometřík za sebou. Počasí je nádherné, podmínka skvělá. Se možná pro někoho trošku horko, ale má to být ve stínu. Takže uvidíme. Les je to zatím nádherný. Takže tak. On za žádný strach. S tím se poperem. Na opuštěném nádraží odjeli vlaky, nikdo už na nikoho nečeká. Odjedem taky, snad všechny mosty jsou už spáleny. No, jen taky táhnou. Důvěra v nohách ještě není tak velká. Jako šílený, jenom to zvládnou. Trojka to je. Jenom to zvládnou. Když se na stanici potkáme, radši se stáhneme, mlčíme, jenom se zle koukáme, srdce jak kámen, když můžem, tak si někde potají, skloubíme ruku, a jehly v hlavě přitom podají, a sucho v krku. Tak to nevypadalo vůbec pěkně. No dík, ne, jako, jsou tam, no, jsem nějaký takový ještě nejistý, nerozbozený. Dáme si na poslední koleje, čpičatý roty, my přece máme, nic se neděje. Kovaný boty, stojíme na zrušeném nádraží, na který leje, a ten vlak do stanice naděje. Už nepojede.
opuštěném nádraží. Odjeli vlaky, nikdo už na nikoho nečeká. Odjedem taky, jsme jak na opuštěném nádraží. Odjeli vlaky, odjeli vlaky. Cože? 8B lomeno B plus. Ze 100 je 8B plus, ze 7 8C lomeno 9A. Čiže ještě jednou? Ze 100 je 8B plus, ze 100 je 8C, nebo něco mezi 8C a 9A. Celkem dost. A už jsme na jednom z posledních kamerů. Jo, jo. Tyvo, to je velké ten blokobokus. Tak tam byli, jsme měli samý sedmičky, jako, v těch 8 boldrech. Vám mi to přijde, ale... No, s Markem, ale já to nevím. Že to je jiný styl úplně, jako, že to jsme prostě na kopci vedle a ty kameny jsou jako dost odlišné. To nic jsem naděje, už nepojede, už nepojede, už nepojede. Tak to je nic. Tak to je teda nějaký nic. Na opuštěném nádraží, odjeli vlaky, odjeli vlaky. Těžký první krok. Dobrý. Jsme na opuštěném nádraží, odjeli vlaky, odjeli vlaky. To bylo zůte. 500. To je jako tady z toho chytu prostě až nahoru. Odlet držel. Ty píčo. Jak? Ne, to je úplně tmavé, co to je, kámo. Nechápu. Zase mi stoupá tlak, už nevím co a jak. Ať tak a nebo tak, všechno je naopak. A jindy zase málo. Nevím, za co všechno vlastně stálo. Ať chceš nebo nechceš, ničemu nebudeš. Ať tak a nebo tak, všechno je naopak. Betonovej ty. Všechno je naopak. Někdy nevíš nic a jindy váháš. Ty chceš zase víc a pak se zdráháš. Každej ví, o co jde, nikdy to nevyjde. Ať tak a nebo tak, všechno je naopak. Dávej, dávej. Pojď. Mám, dáme. Škratek. My tam máme tu inkubátorku. Ty vole, jste se sebal ohlavit. Teď nejde o to jak, že si to vezmeš. Kdo ví, co bude pak, co si dělal. Ať to je nebo tak, všechno je naopak. Zkouším občas mluvit řečí vážno. Slova jako na schvál trochu vázno. Mysli si o tom, co chceš, nic víc už nemůžeš. Ať tak a nebo tak, všechno je naopak.
dělej, držíš to, dělej. Ať tak a nebo tak, všechno je naopak. Ať tak a nebo tak, všechno je naopak. Dělej. Zaber. To už je nepustitelný, dělej. Dělej. Lachtán, pojď. Tlač, dělej. Ale jsem se zapil ksichtem. Dělej. Nepouštěj, vole. Nezmíš to dělej. Pustit. Lachtán bez příjel, ty vole. To byl nejnádhernější výlez. Co nám zamkl čelist, normálně. Nevadí, vole. Ten kámen tě učí. Pěkně. Vínečko, pěkně. Musí být. Už dlouho nic nalez. Tady se zahřeje hezky. A Borec má na tričku sám sebe? Jo. Sám sebe. Tak jo. Ale to lafakáča ukazuje, ty vole. Jsi ready? Ne. Hele. Tak to je v piči. Žužový. Ty vole. Tak to není dobrý. Probouzíme se do druhého dne, míříme na Boldry, po druhé. Dneska to vypadá, že bude velké horko. Kůže už není, ale Boldříky tam pořád jsou a my je musíme přelézt, takže všichni jdem. Let's go. Asi hned taky namluvit? Mhm, můžu. Přístup ke skalám je pěkně dlouhý, 2 kiláčky. Prej půl hoďky, nevím jak dlouho to jdem, ale v pohodě. Jenom jeden mírný kopeček a jsme tam, takže pohoda. Všichni už máme i prolezlou kůži, nikdo už nemá moc energie, ale to se všechno spraví, jak přijdeme ke kamenu, protože jak všichni uvidí ty krásné linky, tak nikdo neodolá. Tady už se tejpuje. A 106. Z toho už to nejde druhý den. No. Bohužel. Tady profesionální taping strategie. Yes, sir. Máme den 2 a o dost více lidí, že? Znovu nějakého šutříku, kde 6B plus je nejlehčí, 6A plus je těžší a 3 nejtěžší. 3 zatím nepokořená, nikdo nemá. Takže uvidíme. A jak když lezete srváčku, měl nohy tady? Prvá tady, pravá ve stěně a takhle jsem začal. Pravou hokou na bys, super. A bylo to tak dobré. Se vyrojím démonů půl, spí drogy v květinách, čím pláče sůl. Hezky, já zastávám a pojem, nedaj na to. Nám vládne král, má jméno heroin. Mega. Yes.
Špička úplně mi kouzala a teď jsem měl pocit, ty vole, jestli tam mám jít dál nebo ne. Vždycky ano. Tak jsem zde. Super, super. Dáváte? Postav si. Teď se postav zase na té pravé noze. Pojeď. Pojeď, jo. Martina, jsme vylezu 16. Pojeď. Martina. Pojeď, Martina. Musí skřípat ta skála. Hezky, hezky. Ty vole, borec. Ale na tvé doporučení, protože bez tebe, ty tvoje bych to nedal. A ten kamínek jsem ušlápl podle mě. Jo. Hodně těžké. To snad. Ale dobrý, je tam pořád něco. Akorát, že už je to šesté. Tak to bylo bolí, kámo. Tam teďka je. Ivo Dundáček! Brno si jedou! Lucka Peško! Rozťažte, pane! Divně nevypadáme ani trochu. Děkujeme. Hlavu to začíná bolet.